Tak jo. Ale lidi, dneska budeme hrát tady s Duo on the Ball. Čuste, zahráme dneska Egg Warsy na SGčkách. Ježiš. Už jsme tu, máme tady zvírátka, ok. To je náš teammate, jo, dneska. Jenom by the way, Venom Rose hraje poprvé vlastně tady Egg Warsy, neky tady sbíráš irony, víš? Hlavně nespadni, dobré. Já jsem to ještě nikdy nehrála. Jo, tady máš potom tradera, jo, dáš si armor. Jo, nemám věci více. Jo, jsem mohl dát, počkej. Hej! Vypadni. Počkej, já se pokusím. Dobré. OK, i žlutí už umřeli, OK, tak potřebujeme ještě více. Dobrá, ty počkej, trošku pomůžu. Mám 8 bloků a pojďme na to rychle. Tak jo. Trochu, to je asi jedno, co jsem udělal teďkom, jo? Vůbec jsem nespadl dolů do vojdu, kámo. Jo. Hoši, není možno, že hrajeme minutu a ještě jsme neprohrali, tak to bereme jako maximální úspěch. 10 ironů, let's go. Tam máš svoje. Já si beru svoje, dobré. Jsem tu, jo. A vlastně, hele, vlastně jakoby je to jednoduché. Tvým úkolem je prostě jít na druhý ostrov a prostě zničit těm hráčům jejich vajíčko, jo. Což mi každopádně připomnělo to, že já si beru bloky a my taky musíme uchránit své vajíčko, které ještě vůbec nemáme ochráněno, no, tak to je fakt bomba. Já ho teda ochránit. Jo, já jsem fakt dobrý teda. Dobré, máme ochráněné trošičku nějak imaginárně vajíčko, hlavně kam nikdo nesmí přiběhnout, jo. Připrav si třeba meč nebo něco. Jak? Ježiš, to bude ještě srandy. Jo, tak borec u nás už umřel, to je super teda. To je fakt velice kvalitní věc. Ok, beru si... Kde jsi vzal jako ten armor? Ok, už jde týpek. Musíme rychle plně. Jak se ti na něco ptám? U toho villagera musíš pravým tlačítkem na myši kliknout a můžeš si kupovat věci. On koupil diamondy, nice. Ej, tak tento typeček je speedrunner, ten to bude dobrý, Niky. To bude fakt dobrý, Niky, ale... Ok, jdu si koupit bloky, všechno, 50 bloků, nice, co chceme víc. Ok, nějaký typeček tu je. Jdeme na něho, jdeme fightit nějakou scénu. Je nás tady docela hodně celkem. Já se musím proshiftovat směrem tu. Jo, tak já už jsem umřel, jo. Borec měl prostě, no to je jedno. Hej. No, každopádně, potřebujeme trošičku ještě ochránit naše vajíčko, takže bude to samozřejmě boj. Co to je rovno, nice, už to mám, tak teda dát Hey Bailey na to. Musím pár goldů na nějaký lepší ten. Co tady borec robí? OK, tak to je ale docela důležitá věc, kterou potřebujeme vědět. Jo, nemám iron, to je super. Hlavně se nesmí nám stát, že uvidíme, že naše vajíčko je zničené, jo? To je naše noční můra, takzvaně. A to mi fakt opravdu nechcem. Každopádně si jdu teda ještě vzít pár těch ironů a jdeme postavit z Hay Bailu trošičku ochranu, protože ten se ničí úplně příšerně dlouho. Dobré, jsem tu. Mám jich 5, to by mohlo vlastně stačit asi. Jo, tak Boris už trošičku obestavil, dobré. Dobře. Nechápu, proč čím jako narážím na bobry, samozřejmě bobři jsou úplně skvělí. To je taky super. Jo.
Jdu. Dobré. O ne, někdo jde na nás. A on má prut, on má prut, on má prut. Dobré, už je trošičku to, konečně už se borec pamatoval a začíná o diamanty. Nice. Tak je potřeba nutně... Já nutně potřebuji prut, což mám, dobré. Ok, tak můžeme jít na ně, můžeme jít na mě. Nekej, prosím tě... To je jedno. Já nevím. Jo. Máme ho prostě nahoře, jo, takže jakoby... Diamondy! Ok, rychle vemu a utíkám. Už dál nic nechci riskovat, já jsem si toto myslel, že to je protihráč, no jakoby enemák, ale je to naštěstí Nikola, takže dobrý. Ok, oni tam fajtí, Niky. Jo, tak ano. aha, ty jsi fajtila. Jo. To je... Kámo, náš teammate nás, ale to, náš teammate nás skemuje, chápeš to? On nás trolí. Nech mi to. Ok, ten typeček je dobrý. Musím, ne! Zabít ho, ne! Nemůžu jít na naše vajíčko. Ok, já se jdu actually schovat. Ok, já se jdu schovat, protože vím, že to zničí to vajíčko. Může mě nechat být? Ok. Já jsem tady byl a Okay. on tady jako... On to jde zničit, takže se schovej, Niky. Ok. Jo, ty jsi jenom umřela. Já jsem jedinej. Můžu tak něco. Jaj, no nic, hoši, no nic. Úplně jedno. No, každopádně tak první hra vůbec nevyšla. Nebo to tam, no? První hra trošku nevyšla, pokoušíme se teďkom o druhou samozřejmě. Já si myslím, že to trošku pochytil. No já vím, a tak kdyby náhodou někdo ne, že jo. Nemůžu spolnout! Co si dělá srandu? On má bloky, ale mu to dojde fakt, hejte. A jasně, že to je jenkne celé, no nic, už. Dobré. Dělal lekla. Vy to už nedělej, kámo. Buff. Tak proč říkáš, že jsem měla kla? I don't know. Musím ho bez ta videa ochránit vajíčko, Niky.
Ok, máme tady nějakého typu. Tam je někdo žlutý, tak já mu jdu pomoct. Pytle jsem ho nezhodil, to je škoda. Jo. Tak pojďte, kluci. Možná. No pojď. Mám kill. Ok, všechny jsem zabil tady. Ha. Teď se mě bojte, mám 2 diamanty, Joši. Proč mi nikdo neřekl, že tam je díra? Radši to nedělej. Yes, tu bude tolik ironu, že se z toho zba... OK. OK, cenzura, to tam nemůžu dát. My jsme v jakém týmu? My jsme ve fialovém přece. To letí, Joši. Toto bylo... Je to malý krok pro člověka, ale velký skok pro lidstvo. Toto bylo, Joši, jump století, toto. Toto jste ještě nezažili, Joši. Ode mě. Jo, dobré, to je fialové. Já myslím, že actually někdo jde od někoho jiného. No nic. Ok, mám actually mega dobrý najetej ten. Tak pojďte. Oni jdou. Ok, oni mají diamantový menč. Kámo, co to je? Hej, musíte ale něco taky dělat. Co děláš, Niky? Ne, to není něco, nechceš ty, ha. Ok, actually já zdrám. Ne, tam je oranžový. Ne! Tak nakonec dáme ještě poslední. Tak pojď někdy do modrého, ne? Počkej. Jseš tu? Ne! Tak dělej, dej paper. Tam to. Jo, dej modrej. Ne, tak ne, jdi zpátky, dělej zpátky do červeného. Jo. Dobré. Ok, jsme to jenom my dva. No nic. Ok, tak aspoň nebudem poslední. Teda. Ňa. Neboj. Jsi blbej. Proč? Nevím. Já jsem si to chtěla zničit sama. Co tam spadlo do díru. Dobrá. Dobrá. To bylo hodně těsný. Řekla, to bylo hodně těsný a já jsem tam spadl. To je nádherné. Červený? Ne, jsem modrý, proč? Nejsem tupá. To vypadalo totiž jako oranžová. Taky jsi neviděl tu díru tam?
No, Bacha. mám jsem do ní spadl. Jo, já taky a potom Okay. jsem do ní spadla, když jsem skákala zpátky. Já jsem se jí snažila přeskočit, ale já jsem do ní spadla. Takže oni jsou 3, my jsme 2. Já jim... Můžeme nechat to teďka. Hej, ne! Jsi blbej. Ona je blbej. Je zdrám. Adios. Oni jdou za mnou, že všichni? Já jsem nepla. Ne. Tak toto je konec videa. A prosím o like a odběr. Byla bych moc ráda, kdybyste mi ho dali. Nevím, kam tam čumíš jako. a tak ahoj. Čus.